Ahoj, já jsem Martin Berkovec. Ahoj, já jsem Tomáš Frišták a dneska budeme hádat, kdo je kdo. Tak jdeme na to. Tak, je to kluk, který hodně hraje PlayStationa. Barťa. Ne, Barťa to není. Jiras. Ano. Tohle je kluk z Jablonce, střední. Pepa Jindřišek. Ano. Mladý hráč, teďka na zkoušce, myslím, že levonohej, dával gola na Vyšehradě. Myslím do Šibenice, jestli to byl on. Jo, Bleška? Ano. No, to je ten druhý hráč, s ním hraju hodně PlayStation, jsem s ním na pokoji. Tak to je Barťas. No. Golmanský parťák můj. Že by já? Ano. prezident? Milan Havel? Ano. Hodně malý fotbalista. Vaněček? Ne. Levák, myslím, že to je. Malej nebo mladý? Malej fotbalista. Už tady je, normálně. Dominik Mašek. Vole, tak řekni mozek, vole. Mozek, sám. Pozor, nebo to nebo špatný. Tak. Já to musím říct, je to kluk, co nezdraví na snídaní. Vojtěch Brán? Jo. No a to je ten nejmenší hráč, co tady máme asi. Tam do Vaniče? Jo. No, tvůj kolega, bývalý z tvého klubu. Martin Dostal? No, ještě tam máme jeden, který to vzal oklikou trošku přes Severček. Přes Severček? Kuchta. Dál. Dál. No, tak zase můj brankářský kolega. Já? Ano. Jo. A jedna bábovka. Bábovka? To je bájs. Kdo je tady bábovka? Trošku podobné jeho příjmení. Ty vole, to hajzlo. Brňák, kluk z Brna. Jo, Buchta. No, jo. Jo, dobrý. Milovník posilovny. Martin Dostal? Další. Daniel Kerr? Ano. Teď jeden druhej. Martin Dostal? No to. Dobrý. To bylo špatný, bo. Kolik to máme? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm.